Náš další host ve studiu ČT24, Jiří Černý, virolog z Fakulty tropického zemědělství České zemědělské univerzity. Dobrý den, přeju, pane doktore. Dobrý den vám i vašim posluchačům. Mě by zajímalo, co ta aktuální čísla říkají vám jako odborníku na chování viru. Jestli ta trajektorie poklesu je něco, co vy jste předpokládal? Tak ta trajektorie poklesu, ano, je skutečně něco, co se předpokládalo vzhledem k současným opatřením. Nicméně, bohužel, musím říct, že tedy se doufalo, že ta trajektorie by mohla být i poměrně jako strmější a ten pokles rychlejší. K tomuhle tomu zatím nedochází a v současné době je patrné, že tady tyhle ty opatření, které teď bohužel zažíváme, bude potřeba ještě nějakou dobu udržet. Mě by zajímalo, jak vy si to sám interpretujete, pane doktore. Jestli to spíše je dáno chováním lidí, to, že ta trajektorie není tak strmá, ta trajektorie poklesu, anebo chováním viru samotného? Já si myslím, že tady tohleto je vlivem obou těch faktorů, které jste vyjmenoval. My teď bojujeme hlavně především v České republice s tou britskou mutací, která se teda šíří agresivněji a rychleji, než se šířily ty původní varianty viru SARS-CoV-2. To je první věc. A druhá věc je ta, že skutečně všichni z nás tak už jsou těmi opatřeními a vlastně tou jeden rok trvající situací poměrně unavení. A tam, kde můžeme, tak si všichni nějakým způsobem ulevíme. A bohužel tady tomhle teda jako té situaci taky nepomáhá. Bojujeme s britskou mutací, ale před pár dny se ukázalo, že se tu šíří i ta mutace jihoafrická. Používám, řekněme, ty laické termíny, možná to upřesníte, ale v okamžiku, když virolog slyší, že je tu 20 případů jihoafrické mutace, tak co mu to řekne oproti tomu, co to řekne laikovi? Řekne si, dobrá, tak to je ještě něco, co se dá zvládnout, a nebo při znalosti vlastností této mutace už zdvihá varovně prst? Tak tady nejde o znalosti vlastností téhle mutace, tady jde o znalost historie vlastně těch lidí, kteří byli tou mutací nakaženi. A tady je největší problém v tom, že my vlastně nevíme u všech těch lidí, odkud se nakazili, jakým způsobem se nakazili a podobně. Ze začátku v těch několika prvních případech se podařilo tady spojit výskyt té jihoafrické mutace s nějakou nedávnou cestou do zahraničí, do Afriky. Nicméně potom se objevilo poměrně dost případů, které žádnou takovou jako cestovatelskou historii nemají. A tady to je velký problém, hlavně z toho důvodu, že nám to říká, že tady není 20 případů jeho africké mutace. Že těch případů je tady ve skutečnosti větší množství a my proto, že v současné době pořád ještě nedostatečně sekvenujeme, což snad, chvála Bohu, by se mohlo do budoucna změnit, tak my ty další případy jenom neodhalujeme. A tady to množství těch případů, kterými nevidíme, může být dramaticky vyšší. Skutečně do toho nevstupují ty vlastnosti viru, pane doktore? V okamžiku, když u každé mutace většinou se tvrdí, že se šíří o něco rychleji než ta původní, to by možná mohlo vypovídat o tom, z kolika hypoteticky případy teď máme tu čest na českém území. Tak samozřejmě nějakým způsobem se dá odhadnout, kolik těch případů té jihoafrické mutace tady může být. Nicméně ty odhady budou řádové, ty budou velmi nepřesné. A co se týče té vaší první otázky, tak ano, jak už jsem říkal, ty varianty toho viru v tom bohužel taky hrají svoji jistou roli a ta role je nezanedbatelná. To, že skutečně ta britská varianta se šíří výrazně rychleji, tak to si myslím, že překvapilo velké množství lidí, kteří to, včetně mě teda, kteří jsme zas až takovýhle dramatický nárůst nečekali. A už o té britské mutaci, myslíte, víme kompletní sadu dat, protože ono se původně skutečně říkalo, že není potřeba se jí až tolik více obávat, že se jenom šíří rychleji a když se budeme dostatečně chránit, tak nějakým, řekněme, tragičtějším následkům můžeme předejít, ale potom přišli lékaři a říkali, pozor, nám tady leží s těžkými příznaky 30-letí, 50-letí, to je něco, co jsme zatím neviděli a zřejmě za to může právě ta britská mutace. Takže už je skutečně ověřeno, že ta britská mutace je nebezpečnější a znamená to poučení, řekněme, i pro další případy jiných mutací, že je potřeba je zkoumat možná lépe, říkám to opět laicky, než doposud.
Tak já to zase vezmu od konce, ten váš dotaz. Samozřejmě všechny ty mutace nové, tak jsou potenciálně nebezpečné. Za ten jeden poslední rok, vlastně co známe SARS-CoV-2 a co umíme studovat, tak už jsme si byli schopni spojit některé specifické mutace s nějakými vlastnostmi toho viru, jako je třeba rychlejší šíření, odolnost vůči protilátkám a podobně. Takže z tady tohohletoho hlediska vlastně nám hodně vlastnostech toho viru a o tom, jakým způsobem se ty nové mutace, které tady vzniknou, nebo nové kombinace těch mutací už známých, a jaké budou mít biologické vlastnosti, tak to teoreticky můžeme alespoň do určité míry odhadnout pomocí znalosti sekvence toho viru. To je teda ta druhá polovina té otázky. No a ta první polovina té otázky, ta nebezpečnost té britské mutace pro mladší ročníky a podobně, tak ona skutečně ta nebezpečnost tady může být už jenom tím, že těch lidí nakažených je daleko víc a vy, když máte nějaké procento, třeba i menší, z mladších lidí, kteří můžou mít závažný průběh onemocnění SARS-CoV-2 a pak těch lidí, kteří se nakazí, máte násobně víc, tak násobně vám poroste i množství těch lidí, kteří mají špatný ten průběh. Nicméně doposud teda se o tom vedou diskuze o tom, jak moc vlastně ta britská mutace, jak ta britská varianta je závažná. A tady tohle to je další důvod, proč je potřeba studovat speciálně ty sekvence těch virů, protože my musíme vědět, jestli u těch závažnějších průběhů skutečně v nějakém statisticky významném množství tam hraje roli ta britská varianta, nebo tam, nedej bože, může hrát třeba roli nějaká další, o které zatím třeba ještě nemusíme vědět. A podobně. My ten průběh debat budeme samozřejmě sledovat. V jejich dekodování nám pomáhá pravidelně třeba i Jiří Černý z Fakulty tropického zemědělství České zemědělské univerzity. Díky moc za to, pane doktore. Naschledanou. Naschledanou a zůstaňte zdraví. Vy nasnažíme se samozřejmě všichni, to můžu slíbit za Českou televizi, ale snad i za ostatní obyvatele České republiky.